Tak dnes jsme s naší zhradou kamerou navštívili nadějného slovenského tenistu Luboše Zemana. A rádi bychom se ho zeptali, jak bude pokračovat jeho tenisová kariéra. No, ještě si dáme nějaké to pivo a potom uvidíme. Dnes vám, Luboši, ten zápas úplně nevyšel. Co chystáte pro příště? Pro příště, no určitě si koupím jiné trenky, lebo v těchto trenkách se jakože strašně těžko hraje. Jako, to je podle mě problém, že jsem dnes prehrál takýmto, sice malým, ale přece jen rozdíl. Ano, 6-1 je v podstatě velice malý rozdíl, nicméně, co byste řekl ke své hře? Špatné podání. Špatné podání, jinak všechno super, ale špatné podání. Během hry jste si stěžovali na backend. Jo, to taky, ale to se časem lepšilo. Tak s Lubošem se rozloučíme a do dalších tenisových kroků mu přejeme mnoho úspěchů. Na zdraví.